kam jsem ten kameraman. Kulátní. Když svítá na tržnici světa, mezi stánky létá, babích míří. Než vlak si zvolí nástupiště, první vozík na tržiště míří. A přijíždějí další, všechny stánky oživnou a všude mluví lidé, řečí podivnou. Zde všichni kupují a každý prodává to, co má, to, co zná, co chce mít. A co dát za pár náušnic, jsou splněné, tak nedá nic. A tam ten pán prý prodá stan, měl bych kotou člodní klan a dopad má auto na prodej. Tady ho máš, tak uháněj. A kolik jezdí 205, a kolik stojí míny svět. Já sháním míry s parukou, já dívky nosím na rukou. Já sháním labutě a prodám let, já nedobytný zámek prodal hned. A co ten chce hned a další den, a ten zas byl lásku snět. A ten zase chtěl v base měřit míň, a dobytu musí koupit modrou skříň. Já ti dám klíč a ty mi dáš bíž, slov na bleku zvony střechu vyměníš. Nejber mě a pak rychle dál, když nic je svět a ten svět nemá čas, aby stál. Chce lásku, chce slávu, chce zlato, jiný sůl, chce vždycky být v právu, chce všechno sám, jiný pro všechny kůl. Chce krásný jak ráno, chce zámek, chce kvíž, chce já, chce sano, chce ještě bratky čaj, jestli chtěl mít. Krása i svět, dlouhá nadějí síla 40 let, moci zdáci a trány a kruhy a mája bání minaret. Nádraží nástupiště, plány velkých cest, věčné hřiště, dnes si příště, dnes si příští dnes. Tam jde na chci rok, jade, který má 1000 bílých slok, a místo písku trávník, a místo tíže skok. Takže poznat víc než stráník, nejen sousad dlouhý lok. Toužím létat, léčit, středověký nápis přečíst všem, a lásku zvracet pečí a nechcat za nikem. Dám smířený náš spáče, koupím nekonečný neklid spáče. Chci jenom říct, já už vím, proč byl jsem dřív a dýchal, a co dal jsem ostatní, a co mám. Život je tím, co lidem dává, co si druzí mohou vzít. Život je zkrátka malá sláva, především čina skutek se musí žít. Takže se čeká, až se stoupím, poctivý svět má jeden cíl. To mi dávat, může koupit, a dát se všechno sám, a prosím, můžeš to dát. Dámy a pánové, taneční orchestr Výborný Post.
krásně strávené odpoledne a snad se zase někdy uvidíme, možná v příštím roce.